No, ono to lítá. Vybíjo! Hele! Jednu válo! To člověče bych chtěl si někde na pole a tam bychom to rozjeli. Co to víc? Benzín sejdím až... Tady ještě číslo? No. Stýplo to. Ale je to, jde to líp než moje babeta. Jirka, to by mělo jít líp. Aha, tak to lupá, to musím si dělat. Tak jinak se pojďme jít líp. Jednička je nahoru, dvojka, trojka dolů, no? Jednička je nahoru. Macha. To nejede. Já to teď jdu i nejede. To teď jde, jak to